Zdravím vás, tady je Petr Kratochvíl, web krato.cz a vítám opět všechny příznivce sebevzdělávání, a to u dalšího videa, které bude z oblasti služeb Google. A myslím si, že je docela zásadní pro ty, kteří používají nebo budou někdy používat účet u Google, protože možná nejspíš tam budete mít nějaká cenná data. Mimochodem, pokud máte mobil s Androidem, tak si tam už teď možná ukládáte všechny svoje kontakty, čili místo, abyste je měli na SIM kartě nebo v telefonu, tak je máte synchronizované s kontakty v Google. A můžete tam mít, no já toho tam mám spoustu, půjdeme k praktické ukázce. Já toho, co vám chci ukázat, což je Google Takeout. Pozor, není to Takeoff, není to vzhled, je to Takeout, což je unikátní funkce, zajímavá funkce, skvělá funkce, kterou vám teď ukážu. Takže já si napřed vyhledám. Tak, takhle to můžete udělat i vy. A tahle věc umí jedinou věc. Umí to vyexportovat vaše data, která máte u Google do souboru. Jak vidíte, no, teď skoro lituji, že nahrávám pouze ve Full HD, tak to je, no vidíte sami, tyhle všechny služby Google nabízí, já teda si myslím, že používám možná tak polovinu těch služeb, ale i kdybych používal, já nevím, jenom dokumenty, jenom kontakty, jenom mail, je tu samozřejmě taky Gmail nebo Gmail, jak chcete. Jo, ta pošta, to je všechny maily, které máte v Gmailu. A u všeho je tady možnost, v jakém formátu, pokud nevíte, nechte to, co je defaultní. Takže nemějte to, nesahajte na to, pak si to můžete zkontrolovat, můžete si s tím pohrát. Já jsem třeba dělal i to, že jsem, když byl někde na výběr, v jakém formátu to chci vyexportovat, tak jsem si vybral jeden formát, nebo nechal jsem to tak, jak to je. A pak jsem to vyexportoval ještě jednou v druhém formátu. Myslím, že někde to bývá, nevím, u fotek, YouTube, u něčeho takového bývá na výběr. Co tady u fotek? Jo, tak tady není na výběr. Takže nechte to, jak to je. A zaškrtněte tady, co chcete vyexportovat. Možná bych nechal všechno, takže vybrat vše klidně. A já teda jsem nahrál neuvěřitelně už fotek a videí, čili ve fotkách Google mám možná 100 000 fotek. Ne, to bych byl za blázna. Mám tam tisíce fotek, tak konec lhaní. Mám jich tam fakt možná 100 000. Tady nemám YouTube, kdybych používal na tomto účtu, to je jiný než můj primární, kdybych na něm používal, jo, je tady YouTube, tak by se mi chtělo vyexportovat i asi terabyte videí, mám na YouTube většinu tedy neveřejných, což můžete taky dělat, u fotek máte při nějakým neznatelným snížení kvality. Nekamenujte mě vy se zrcadlovkama. Dobře, při nějakém snížení kvality máte neomezený úložný prostor zdarma a stejně tak je na tom v podstatě YouTube a je jenom na vás, jestli tam vyberete, že budou ty fotky, respektive videa na YouTube veřejně k dispozici a nebo jenom pro vás. Tak a
Já teda, protože mám hodně fotek, hodně videí, tak dělávám to, že exportuju na třikrát, kde napřed odškrtnu YouTube a fotky. A dělávám to tak, protože když jsem to nechal jednou zaškrtle všechno, tak mi snad i Google, buď mi Google hodil chybu, anebo to bylo strašně moc souborů, strašně moc dat a vy máte jenom asi týden na to stažení. A já jsem měl i problém přes 100 megabit to všechno stáhnout, protože to bylo několik terabajtů. Tak, a takže to takhle odškrtávám ty fotky a YouTube, možná vás to taky bude inspirovat, když máte hodně dat, ale když jich nemáte moc, tak to nechte klidně zaškrtnuté vše. A tady je jednička, protože toto je takto první krok, tady je druhý krok, takže já to znovu zobrazím a ten první krok potvrdím. Tak, vyberte soubor frekvenci a cíl. Tak dejme tomu, že chci odkaz ke stažení e-mailem, to je to, co vybírám já, protože mi přijde e-mail a já potom kliknu na odkaz, otevře se mi v podstatě tento web a já to tam proklikám. A tady dávám exportovat jednou, ale já to opravdu si vzpomenu a udělám to několikrát do roka, tento export. A tím zálohuju ta data všechna, takže kdyby mi z jakéhokoliv důvodu někdy Google zrušil účet, nebo já nevím, někomu se nějak zázračně podařilo mi ukrást ten účet dokonce, tak o svá data nepřijdu. A v mém případě já tam mám kalendář, maily, všechno, takže já tam mám v podstatě celý svůj život. To je pomalu jak přijít o prst, kdybych přišel o data na Google. No, ale přežil bych to. Dobře, není to jako přijít o prst, ale bylo by to nepříjemné. To je na vás, já dávám exportovat jednou, vy můžete třeba jednou ročně vybrat toto, až vám přijde mail, a tak stáhnout. Tady TGZ znamená, že je to něco menší, ale když potom chcete nějaký jeden soubor nebo jenom zobrazit aspoň seznam souborů, tak se musí rozbalit všechno, co je v archivu předtím. Od začátku toho souboru archivu TGZ až do toho místa, kde je ten soubor, který chcete. Ale je to díky tomu trochu menší, protože to funguje, že nejdřív se dají soubory za sebou, až pak se to zkomprimuje, když to ten zip máte, že se každý soubor zvlášť zkomprimuje a až pak se dají za sebou. Takže ta informace v kompresi jednoho souboru nemůže být založena na ostatních. Vyberte zip, pokud z toho občas budete nějaký data potřebovat, anebo taky TGZ, myslím, potřebujete nějaký program, třeba 7zip, 7zip, psáno, protože Windows defaultně v základu TGZ neumí. Takže pokud to chcete mít úplně jednoduché, tak vyberte prostě zip a kompatibilní. Tady on to totiž rozdělí do více souborů a já se přiznám, že nemám problém stáhnout 50 GB soubor, takže vybírám vždy 50 GB. U 2 GB to otevřete úplně i na mobilu, úplně na všem a nahrajete to na microSD kartu mobilu, prostě úplně na cokoliv. 4 GB asi také. Ale 50 GB byste, jak vám tady píše, v něčem nemuseli otevřít, protože to už bude ve formátu ZIP 64, stejně jako teda 4 GB. Takže pokud to chcete otevřít úplně na čemkoliv, vyberte 2 GB, ale v dnešní době byste neměli mít žádný problém, i když vyberete těch 50 GB. A to má vliv na to, kolik budete mít souborů, čili vy, když máte v Google, což teď nevíte, a když tam máte 100 GB, tak 50 GB vám udělá 2 50 GB soubory, když to 2 GB budete muset potom zvlášť stáhnout 50 souborů o velikosti 2 GB. Takže proto vybírám 50 GB, mám stabilní internet relativně, takže nemám problém je vytvořit. Kliknu na vytvořit export.
A tady to píše, že se vytváří kopie souboru. On v podstatě musí vzít ta data, co jsou u Google, a musí je nějak zpracovat do toho formátu, do nějakého formátu, aby se s tím, aby vám to bylo k něčemu dobré. A to nějakou dobu trvá. Já se vůbec divím, že ten Google na to má výkon. A ještě samozřejmě to ještě musí zabalit do těch archivů, takže já, když mám terabyte videí, tak on při tom exportu vezme moje tisíce videí a rozdělí je do, při tom terabajtu bylo, by to bylo, že jo, 20-50 gigových souborů. No a máme to tu, takže jinak, jakmile se to vytvoří, tak vám přijde e-mail, takže i mně teď na tomto účtu přišel e-mail. A tady máte nějaké podrobnosti. Jo, tady je jenom z čeho, co bylo vyexportované pro informaci. A pozor na to, od vytvoření to máte dostupné jenom týden. Asi šetří místo, což je asi pochopitelné. A musíte to do té doby stáhnout, ty soubory, jinak když stáhnete polovinu nebo skoro všechny, tak prostě vám chybí ta data z těch zbylých archivů. V tomhle případě jsou to 2 megabajty, takže když kliknu a stáhnu, tak je to, jo, musím znovu heslo, tak je to bez problému jenom jeden soubor. A nedivte se, pokud na této stránce místo tohoto budete mít zobrazeno, že se ten archiv připravuje, protože může se stát, že bude trvat nějakou dobu, než to Google připraví, jako v mém případě těch 100 GB a terabajtových záloh, mu to trvá klidně i den, možná i 2. Takže může to trvat i hodiny. Nelekejte se, prostě to chvíli trvá. A myslím, že můžete maximálně asi 5 nebo nějaké omezené množství vytvořit. Tak, není to teď vidět, ale mně se otevřel dialog, kam chci uložit ten soubor. Po kliknutí na toto tlačítko otevřel se mi teda mimo to, co nahrávám. A už se mi to podařilo. Tady to je program v Linuxu, který umí pracovat s archívy, takže jsem si otevřel tento archív a tady jsem si už rozklik několik adresářů, takže jak vidíte, tady je nějaká jedna fotka, kterou tam mám, a jinak, tak jak byla na té stránce, tak ve formátu JSON jsou vyexportovaná různá data. Tak, OK. Teď k čemu je to dobré vůbec, že jo? No, tak je to dobré k tomu, abyste si pravidelně, doporučuji aspoň několikrát za rok, minimálně jednou, abyste si zazálohovali všechna ta svá cenná data, která máte u Google. A tím pádem, když se potom nahrajete třeba i na nějaký šifrovaný disk, nebo na externí disk, nebo na nějak šifrovaně na externí disk, tak prostě, kdybyste přišli o účet u Google, tak ta data pořád budete mít na tom disku. A pro mě je to hrozně důležité, protože vím, že nejsem naprosto závislý taky na té službě, protože to je další a vlastně důvod, proč já preferuji Google, protože umí tento takeout, protože já vím, že kdybych tu spoustu dat v desítkách služeb u Google chtěl někdy přestat používat, nebo jenom některou z těch služeb, tak já si můžu tímto způsobem si můžu vyexportovat ta data, jako jsou třeba fotky a videa, a můžu to nahrát do jiné služby, by mě napadlo, já nevím, přejít k Apple nebo něco, používat jeho služby, tak tímhle způsobem můžu zmigrovat, mám nějakou šanci, nemusím exportovat u těch fotek fotku po fotce, nebo spíš album po albu, ale i tak. A podívejte se schválně,
Zagooglete, zjistěte si, jestli u těch firm, od kterých vy používáte různé služby, tak jestli oni také nabízí export dat. Může to nabízet, když já používám něco třeba na evidenci faktur, tak tam pochopitelně naštěstí je export všech faktur, takže tam je to OK, ale nevím, kam vy ukládáte třeba fotky, videa, jestli máte někde v nějakém úložišti kontakty, kde máte e-maily a tak dále a tak dále. Tak možná se někdy zamyslete nad tím, jestli dokážete z toho potom ta data dostat, pokud by se vám někdy ta služba přestala líbit, a nebo jestli čím dál používáte tu službu, tak tím víc jste jakoby zamčený, takový vendor lock, tak tím víc jste prostě závislí na té jedné konkrétní firmě, což já tady cítím o něco méně, protože neznamená to, že chci odejít od Google, naopak pravděpodobně u něj zůstanu až do smrti a budu používat jeho služby, ale to, co se mi na tomto líbí, je za prvé zálohování pro dobrý pocit a za druhé taky dobrý pocit, taková ta svoboda. Takže zálohování, dobrý pocit, že nepřijdu o data, a potom ta svoboda, že můžu kdykoliv odejít, ale to, že mám svobodu odejít, ještě neznamená, že odejdu. Takže já u Google zůstávám, ale mám tu svobodu, kdybych si to rozmyslel, tak to změnit, a to se mi líbí. Takže než na to zapomenete, klidně hned teď si to proklikejte a hned teď si tam nastavte. A hned teď si tam nastavte, takhle jsem se přepnul zpátky, tak. A hned teď si tady nastavte, jak vidíte, i když mám jeden soubor, můžu exportovat dál. Hned teď si zkuste vybrat všechno, nebo skoro všechno, odklikat další krok a nechat si vygenerovat ten soubor. A až vám přijde e-mail, klikněte na ten odkaz, někam si to stáhněte, ale někam, kde o to nepřijdete. Takže když to bude, já nevím, fleška, tak si někam zamkněte, nebo ideálně použijte nějaké šifrování. To, co se stáhne, je zip archiv, když vyberete zip. Můžete ho rozbalit, můžete ta data znovu zabalit do šifrovaného archivu, nebo můžete ten archiv vzít a ještě jednou zabalit, ale zaškrtnout tam, že má být ten nový archiv šifrovaný. To je na vás. Chraňte si svá data, jsou to vaše osobní data, a zálohujte si je. Teď už víte, jak na to. To je ode mě všechno. Podívejte se do popisu videa, jestli se vám video líbilo. Dejte mi to najevo tím, že dáte palec nahoru pod videem. Přihlašte se k odběru, pokud chcete sledovat více mých užitečných videí, pokud je hodnotíte, jako že by mohla být užitečná. A pokud máte nějaký dotaz, připomínku, kritiku, napište to prosím do komentářů a u dalšího krátkého videa se na vás těším já, čili Petr Kratochvíl.